Tak dobrý večer, já bych na to vyrazil, pardon, nějak mě selhává hlas. První v řadě bych chtěl poděkovat Karlovi Oblukovi, tím toho i představuji, že se dneska, promiňte, že to tak řeknu, že se dneska dostavil, protože prodělal silnou chřipku, takže o to více teda děkuji, že si dorazil ještě k tomu z Brna, moc si toho vážíme a jsem velmi rád, že budeš otevírat celou sérii našich přednášek, protože si myslím, že seš ta nejsprávnější osoba, která to teď může otevřít, ať už z důvodu předchozí praxe nebo předchozí činnosti v AVG, tak hlavně z toho důvodu, že cognitive security, to je ten case nebo ten případ, který bychom chtěli oslavit a byl si jedním z těch, kteří pomohli tomu úspěchu, tak to bych byl rád, kdyby si tady s dnešníma návštěvníkama nebo s těma, kteří dnes přišli do e-klubu, probral, protože to je úžasná věc, která se podařila a všichni jim budeme plácat a všichni ti, kteří tady jsou, tak doufám, že to budou chtít napodobit. Tak to je první věc. Druhá věc, chtěl bych poděkovat všem, kteří jste přišli a současně bych chtěl poděkovat firmě ERA, což je pobočka ČSOB a ERA světu, což jsou tyto prostory, kde máme teda tu příležitost náš e-klub v tomto roce rozjet. Budeme ho dělat trošičku v jiném formátu a to díky Honzovi Veselému a díky Vašku Stoupovi a dalším lidem, kteří mi tentokrát pomáhali s rozjezdem nebo tedy s plánem, jak to budeme dělat a ten plán je, já jsem o tom psal na blogu, možná, že někteří z vás jste si to už přečetli, ten plán je, že uděláme takovou, no, řeknu mini školu, ono to nebude moc škola, ale bude taková mini škola, protože budeme ty přednášky edukativního nebo výukového charakteru prokládat s nějakou zábavou, s motivačníma přednáškama a celá ta věc by měla těm, kteří sem budou chodit, ať už systematicky nebo příležitostně, pomoc k tomu, aby měli jakýsi návod, jak si založit firmu nebo jakým způsobem přenést nějaké technologické znalosti do průmyslu. Budeme postupovat technologií nebo budeme vlastně se inspirovat tím, co se nebo metodikou, která se používá v Americe a kterou jejíž průkopníkem je Steve Blank, profesor ze Stanfordu, jmenuje se to Lean Startup a je to metodologie, která by všem vám, kteří jste ať už z VŠ nebo z ČVUT nebo z jakékoliv jiné univerzity měla být vlastní, protože je to metoda založená na vědeckém základě, tedy vždycky se tam udělá hypotéza a ta se nějakým praktickým způsobem verifikuje, tak to bychom vám tady, s tím bychom vás rádi seznámili. A třetí věc, kterou bych chtěl říct na začátek je, že protože máme teda tu výhodu být v těchto krásných prostorech díky ERA světu a podařilo se nám i sehnat nějaké sponzory, kteří nám zaplatí krátké občerstvení, tak bych byl rád, aby po přednáškách, které plánujeme zhruba tak hodinu dlouhé, podle, když se protáhnou dotazy, tak delší podle toho, jak se to bude vyvíjet, tak bych byl rád, kdybyste se vzájemně nějak seznámili, protože vidím tady už kolegy, kteří chodili v loňských ročnících, ale někteří jste tady noví a kdybyste tedy, až po té, co se seznámíte, tak si třeba vytvořili nějaké týmy, které se přihlásí do soutěže o nejlepší nápad na nějaký váš podnikatelský plán nebo na nějakou firmu. Plánujeme zase velké odměny a ti z vás, kdo jste četli blog, tak víte, co mám na mysli a jak víte, tak budeme zase končit někdy v půlce května, tak jak končí semestr a v té době bychom udělali nějaké prezentace a nějaké vyhodnocení. Další věc, kterou bych chtěl říct, všichni z vás, kteří máte kamarády nějakého podobného smýšlení, ale nemusí to být podobného smýšlení, protože samozřejmě někdo, jak říkal tamhle kolega Honza Veselý,
který míří do Deloitte & Touche anebo do McKenzie, ale i to jsou podniky, kde se uplatní podnikatelský duch. Samozřejmě jste tam sevřeni pravidly té firmy a takovým tím stylem, co ta firma dělá. Nicméně i tyto kolegy, pokud budete mít možnost, pozvěte, protože třeba vám v těch týmech nebo s těma vašema novejma myšlenkama můžou pomoct nebo můžou je upřesnit, vylepšit nebo přijít s novejma nápadama. Takže to je všechno a pokud budete mít dotazy, tak já vám pak budu k dispozici poté, až skončíme a uděláme teda ten networking, vy se nějak vzájemně seznámíte, nechci teď jaksi přistupovat k tomu, abyste si podávali mikrofon a říkali, já jsem Míla z Ďáblic a mám rád rajskou nebo něco takového, doufám, že to prostě proběhne nějak tak živelně. No a radši, než abych tady řečnil, tak teda předám slovo Karlovi, který slíbil to, co slíbil a už jsem na to velmi zvědav. Děkuju. Já jsem Karel z Brna a rajskou mám rád. Jo, už si dám. Děkuju. Já prásknu něco na Honzu, on zase právě přijel z letiště, takže má jetlag a tak, tak to je i jemu dík, že se takhle obětoval a přijel na zahájení velmi těsně. Takže dobrý večer. Vítám vás tady v krásných prostorách. Moc se mě to líbí. Je to velký pokrok oproti loňsku, musím říct. Je to moc hezké. Já bych nejdřív řekl asi, někteří víte, kdo jsem, proč tady jsem, ale jenom stručně. Čili jmenuji se Karel Obluk. Vzdělání IT, počítačník, to jsem vystudoval. Dělal jsem po hříchu manažera. Dělal jsem v AVGčku, dříve v Grisoftu, šéfa vývoje, dělal jsem nějakou dobu CEO, byl jsem zodpovědný v podstatě za celou firmu globálně. Podílel jsem se i na tom, že ta firma vstoupila zatím jako jediná česká firma na burzu ve Spojených státech, a to na tu nejprestižnější, na New York Stock Exchange. A v současné době už přes rok nejsem v AVGčku a zabývám se jinými projekty, zabývám se poradenstvím, mentoringem, takovými věcmi, jako je eClub v Brně, Jihomoravské inovační centrum, zabývám se investicemi do malých startupů i pokročilejších startupů a snažím se pomáhat firmám, kde si myslím a věřím společně s těmi lidmi z těch firm, že jim mohu něco přinést a pomoci jim dostat se na globální trhy a někam se posunout. Takové firmy, jako je třeba Cognitive Security, kterou teďka oznámilo úmysl koupit Cisco. Takže to jsem já. Já bych se teď s dovolením zeptal, rád bych věděl, kdo jste vy, protože nemám tak úplně jasno v tom, jaký je váš profil. To znamená, můžete mi jenom třeba zvednout ruce, kdo je ekonomického vzdělání nebo zaměření. Je tady někdo z ekonomky nebo z něčeho takové podobné školy? Menšina. Technici? Naprostá většina. A z těch techniků, to je jako ČVUT nebo i jiný školy? Něco jiného než ČVUT? Ne. Dobře, tak já, jako máte tu výhodu oproti těm, kteří se dívají na video, které tamhle krásně natáčejí, tak máte tu výhodu, že vy jste mi mohli odpovědět a já můžu přizpůsobit tu přednášku právě vám. Tak toho využívejte potom, zejména když budete mít nějaké dotazy, tak se samozřejmě ptejte. Snažím se to, no, pokusím se to udělat co nejvíc na míru právě pro vás. Tadyhle samozřejmě najdete o mě informace na LinkedIn, na Twitteru Karel Obluk, jednoduché. Tak, co to je startup, nebo vůbec máte chtít založit vlastní startup? To je, myslím si, to hlavní téma, které spoustu lidí trápí, protože nevědí, co to startup je, nebo nedokážou si představit, co to bude znamenat, proč by to měli dělat. Já bych úplně na začátek, možná to všichni víte, co znamená, nebo jak vznikly startupy. Vznikly vůbec ty venture kapitálové fondy, které začaly investovat do startupů, ať už při univerzitách, nebo prostě nějaký boom, tak to vzniklo primárně v Silicon Valley, když se Američani lekli, že je Rusáci předhonili na cestě do vesmíru a vznikla taková velká iniciativa, že prostě průmysl americký musí začít podporovat vývoj, inovace. A tím tohle dalo vzniknout, tohle byla ta hnací síla, která díky shodě okolností zrovna Silicon Valley dala vzniknout té celé atmosféře startupu
A startupy v Silicon Valley jsou samozřejmě hot, tím to tam žije a tam snad nenajdete nikoho, kdo by neskusil aspoň jednou takový startup rozjet. Tam je to normální. U nás bohužel to tak normální není. U nás, a říkám bohužel, protože já si myslím, že opravdu ten startup má strašně moc pozitiv a hned vysvětlím proč. Proč byste měli chtít jít do startupu? Jste studenti, čerství absolventi, nebo jste se ještě nedostali na školu. Vždycky si myslím, že má smysl uvažovat o tom, že budete, nebo co budete chtít dělat jednou, a to, že budete chtít přijít s něčím vlastním, s něčím, co si sami ovlivňujete, tak by měla být jedna z alternativ, jedna z možností, až budete uvažovat, jestli ten Deloitte, nebo Seznam, nebo IBM, anebo váš vlastní startup, něco menšího. Pokud máte nějaký skvělý nápad, něco, čím si myslíte, že ohromíte svět, tak určitě byste do toho měli jít. Ale pozor, strašně důležitý, to, co jsem tadyhle se snažil zdůraznit, ten nápad se musí týkat nějaké konkrétní potřeby zákazníků, tedy těch, co platí. Je úžasný udělat nějaký projekt, za který nebudu dostávat peníze, jako charita, je to perfektní, jo, jako já se dopouštím charity taky rád, mě to dělá dobře, ale to mě neuživí. Startupy vznikají proto, že to má být biznis, který začne růst nějakým způsobem hodně rychle, je to z malé myšlenky, raketový růst, ne malá rodinná firmička. Já si můžu založit v garáži opravnu aut, a budu opravovat auta pořád dál a možná mě to bude živit až do důchodu úplně perfektně, tomu já nebudu říkat startup, podle mé definice. Protože tohle to se nedá raketově rozšířit, pokud nepřijdu s nějakou skvělou myšlenkou, jak těch aut naraz opravit mnohem víc v té jedné garáži, já nevím, čtvrtý rozměr zahrnout do toho, jo, nebo něco takového, ale prostě nějakou myšlenku, kterou bych to dostal na úplně jinou úroveň. A musí mě za to někdo zaplatit. Nemusí mě za to platit nutně zrovna ti, kteří to odebírají, tu službu. Podívejte se na Google. Když vyhledáváte ve vyhledávači Google, taky za to vy neplatíte. Ale platí za to jiní. Já musím vědět, kde je tam ten zákazník, který bude platit. Já musím uspokojit něčí potřebu. Někdo má nějakou potřebu, já ji musím uspokojit. A musím najít někoho, kdo za to zaplatí. A nemusí to být vždycky jeden a ten stejný. Ne nutně. Před nějakou dobou mě, kdo si říkal, to je příklad ze života opravdu, říkal mě, měl jsem takový nápad, furt, vždycky přijdu s nějakým nápadem a všichni mě už říkají, že jsou to blbosti, tak už jsem se ani nepodělil. Před 3 lety jsem uvažoval, udělám na internetu virtuální hřbitov. Jako prostě lidi tam budou chodit, tam virtuální hřbitov a budou si kupovat svíčičky virtuální a kytičky virtuální a pak jsem to ani nikomu neříkal, protože taková blbost. Tak před 5,5 rokem přesně takovýhle nápad dostal asi $20 milionů jako investici, protože je to velice ziskový biznis. Někdo jiný na to přišel taky. Ty nápady, které se vám vylíhnou v hlavě, můžou být úplně libovolné, jde o to, jestli si to najde toho zákazníka. V tomto případě virtuálního hřbitova našlo si to nějakého zákazníka, který byl ochoten platit. Čili to je strašně důležitý, to si musíte uvědomit. Mít nápad a vědět, komu ho nabízet a kdo za to zaplatí. A co to bylo za zákazníky, je dotaz. Zákazníci, kteří na tohleto chodí, zejména ze Spojených států, ale nejenom ze Spojených států, mají, umře jim pejsek a sdílí to se svými kamarády a přáteli a někdo jim chce udělat radost, takže oni si tam vytvoří virtuální hrobeček pro toho pejska a ostatní jejich kamarádi, aby jim udělali radost, tak koupí svíčičku, zaplatí za to, já nevím, $0.5, jo, nebo zaplatí $0.5 za to, že vyzdobí tady ten hrobeček. To jsou zákazníci. Chtějí buď udělat radost, nebo sdílet v širším kruhu rodinem, ukázat, že takhle vzpomínají.
Jsou jako, jo, navíc kulturní rozdíly, jo? Někdo, co třeba nám připadá, že se nenajde pro to dost velký trh, tak v jiných státech, v jiných kulturách, to může být obrovský problém. Neříkám teď zrovna, jo, virtuální hřbitov, nebo možná taky, ale jo, opravdu záleží na tom, kde najdete toho zákazníka a identifikovat, že tam ta potřeba je. Tak, ale teď to, co chci říct jako další, ten nápad, to je úžasná věc, ale nápad sám o sobě nestačí. Pardon, já nekašlu na vás, já kašlu na tu virózu. Omlouvám se. Kromě toho, že máte nápad, nápad je takových, někdo říká, 25% celého úspěchu. Ten zbytek je, jak to implementovat, jak to dostat na trh, jak to prodat a jak tu firmu dál budovat. A k tomu potřebujete tým. Nestačí, že jste geniální programátor nebo prostě geniální návrhář obvodů, vymyslíte úplně nový čip. To je úplně perfektní. Ale když to nedotáhnete dál, když nebudete mít někoho, kdo vám pomůže s prodejem, kdo vám pomůže vybudovat vůbec, oslovit ty zákazníky, vybudovat kanály k těm zákazníkům, ať už jsou online nebo offline, to je úplně jedno. Bez týmu to nezvládnete. A je hrozně důležitý si uvědomit, že ten nápad sám o sobě není všechno. Chodí za mnou často zájemci o investici, jsou to programátoři, kteří říkají, já mám úplně úžasný nápad, dejte mi 1 000 000 korun, nechte mě další rok pracovat a já za ten rok tady budu mít tak úžasný produkt, že a lidi mě budou ruce trhat a bude to obrovský biznis, úžasný biznis. A je to sám programátor, ještě nemá napsanou ani řádku kódu, což by tolik nevadilo, kdyby měl nějaký jiný proof of concept, nějaký důkaz, že to může fungovat, ale jenom ten jeden člověk s nápadem není dost na to, aby ten produkt jako celek uspěl. Produkt je víc než ta jedna myšlenka, než ten jeden nápad. A ten tým bude muset makat. A tvrdě makat. Přátelé, startup znamená tvrdě makat. Malá firma znamená tvrdě makat. Takové ty vtipy, nebo já nevím, říkalo se tomu ze začátku v 90. letech, jakože podnikatelé dělali 16 hodin denně a dělali, bylo na to spoustu vtipů a tak. Ale ona je to pravda. Když začínáte v malé firmě, tak děláte pořád. Protože když jdete spát večer, tak na to myslíte, když se ráno vzbudíte, tak myslíte na to, co dál uděláte. Teď jsem četl zrovna nějaký rozhovor manželé dva, kteří spolu založili před 18 lety firmu, před 20 lety se seznámili, před 18 lety založili firmu, dokázali to teda, jsou úspěšní, ale říkali, jeden i druhý říkal, nedokážu si představit, že bych žil vedle podnikatele a nebyl sám do toho zapojen nebo zapojena do toho podnikání, protože ten podnikatel prostě dělá od nevidím do nevidím a žije tím, tvrdě tím žije. A oni dva teda dokázali to spolu vydržet, přestože si myslím, že to je hodně složitý, protože oba dva žili úplně tím stejným, od nevidím do nevidím. Ráno si o tom povídali, večer si o tom povídali, pořád si o tom povídali, to musela být hrozná ponorka. Ale vydrželi to, zvládli to. Není to úplně normální a musíte počítat s tím, že všichni budou muset tvrdě makat, když se pustí do nějakého startupu. Což znamená, že musíte mít podporu od blízkých. Ať už je to přítelkyně, manželka, přítel, rodiče, kdokoliv. Prostě musí být někdo, kdo vám řekne, když vám bude hodně ousko. Je dobré, tak, nemusíte, ale je dobré mít někoho, kdo vám může pofoukat bolístko a kdo vám dodá tu energii, protože je jí potřeba hodně. Takže to jsou, jako, já nechci, aby to znělo špatně. Je to úplně úžasná věc dělat startup, ale není to žádná brankačka. To úplně nejdůležitější na startupech, a to je věc, kterou žije celý Silicon Valley, je, že neúspěch je strašně pozitivní věc, protože neúspěch je zkušenost.
Když potkáte v Silicon Valley, když se potkají dva lidi a jeden se zeptá druhého, tak co, jak na tom seš? A on říká, ten jeden řekne, no teď jsem měl startup nějaký a nevyšlo to, zkrachovalo to. A ten druhý mu řekne, to je skvělý, tak co děláš teď? Nebo jaký jsou tvý další plány? A nadšeně se baví o tom, co bude dalšího. Protože každý neúspěch je pozitivní zkušenost. Sbíráte zkušenosti, jak se dostat dál. Zkušenost z tohohle pohledu nemůže být negativní. Vy jste si vyzkoušeli, ne tu cimrmanovskou slepou uličku, ale vy jste si vyzkoušeli, co se dařilo, co se nedařilo, co příště udělat líp, co příště udělat jinak. Ono totiž i v průběhu toho startupu, i když se vám daří v tom podnikání, v tom vašem projektu, i když ten produkt je dobrý a jde dopředu, tak čas od času jsou body, kdy něco navrhnete špatně. Buď jak oslovit zákazníka, něco technického v tom produktu. Prostě tam je spousta malých drobných neúspěchů. Vy se z toho musíte učit. Tadyhle jsem neuspěl, to nevadí, zkusím to znovu. Jak to vylepšit? Iterací se dostávám dál a dál. Vylepšuju ten produkt. Úplně stejně svoji zkušenost, profesionální zkušenost vylepšuju tím, že se mi nedaří, že něco zkazím, ale to nevadí. Pokud se z toho dokážu poučit, pokud si z toho vezmu to pozitivní. Pokud to, že neuspěju, tak pokud moje poučení z toho bude, se na to můžu vykašlát a jdu domů, tak pak nic, že? To nepomůže. Ale pokud si z toho vezmu to dobrý, to, co se povedlo a to, co příště udělám jinak, tak vám to pomůže. A to nejenom ve startupu, tohle to je univerzální zkušenost, konec konců u zkoušek na výšce to vidíte taky, že jo? Tak nepovedla se jedna při dalším termínu, už aspoň vím, co se naučit líp. Jo? Úplně stejným způsobem, akorát, že v trochu jiném prostředí. Platí to. Takže pozitivní náhled, strašně důležitý. No a co zvážit? Já už jsem o tom říkal. Nápad v žádném případě není všechno. Strašně důležitý s kým. Jo? Tým je klíčový. S kým budete chtít pracovat? Úplně v ideálním případě, když se hvězdy zarovnají správně a já nevím, ten Jupiter se Saturnem a tak, já se v tom moc nevyznám, ale takhle, když je všechno prostě úplně perfektní a měsíc krásně svítí, tak v tom týmu máte skvělý mix lidí. Někdo, kdo rozumí té technické části, někdo, kdo rozumí obchodu, marketingu, někdo, kdo je skvělý organizačně a prostě jste schopni ten produkt vydat ven a každý tam přidá svoje. Nestává se to ale vždycky. Zkuste, když budete přemýšlet o nějakém novém projektu, zkuste mít na paměti, že není vůbec špatné vzít do týmu někoho, kdo má jiné zkušenosti, je z jiné oblasti než vy. Může přinést hrozně zajímavou perspektivu, zajímavý náhled na problém. I kdyby jenom jako poradce nebo prostě nějaký kamarád, s kterým chodíte na pivo, tak ho ukecat, že před ním budete čas od času povídat o věcech, kterým on nebo ona třeba až tolik nerozumí, ale bude trpělivý a vyslechne si to a sem tam se od nich něco dozvíte. Ale úplně nejlepší je mít takového člověka mít v týmu přímo. No. Jak říkal Honza, prostě lidi třeba, kteří dělají v Deloitu nebo v jiných firmách, velkých, poradenských, mají úplně jiný záměr se životem nebo jiné směřování, ne vždycky, ne všichni, ale i ti můžou přinést, jakkoliv vám to bude připadat divný, můžou přinést zajímavý náhled na věc, protože oni tomu rozumí, tomu, co dělají. Každý v tom svém oboru má prostě jiný náhled na věc a strašně moc pomůže ten rozdílný pohled na věc. Čili tým je důležitý a samozřejmě hrozně důležité je mít lidi, na který se můžete spolehnout a s kterými si sednete. Jo? Co je vám platný, že je to ideální mix obchodník, technik, marketér nebo tak něco, když ti dva se spolu nemůžou vystát a když přijdou do jedné místnosti, tak jeden z nich vždycky odchází, tak to asi nepůjde, že? Tak a dostávám se teorie versus zkušenosti. Je spousta různých přístupů. Samozřejmě vím o člověku, který založil velmi úspěšný startup, který skvěle roste a nedodělal vysokou školu.
A nemyslím tím Billa Gatese, protože Microsoft bych si nedovolil nazvat startupem v dnešní době. Myslím českého podnikatele, který prostě rozjel velmi dobrý startup. A jde to. Bill Gates je taky příkladem člověka, který to někam dotáhl, i když nedokončil vysokou školu. Čili ano, je možné, není naprosto vyloučeno, že to někam dotáhnete i bez vysoké školy. A mám spoustu dobrých kamarádů, kteří jsou vynikající programátoři, manažeři, nemají vysokou školu, jistě jde to. Ale proč tu příležitost zahazovat, když tu příležitost máte, upřímně řečeno? Protože ta teorie, kterou se naučíte na vysoké škole, ta se sakramensky hodí. Takže jestli já můžu něco doporučit, můj pohled na věc, já jsem vždycky bral do svého týmu s výjimkama, ano, nemůžu říct vždycky, ne na 100%, ale 98% lidí, který jsem najímal do svého týmu jako programátory nebo technické lidi, a který jsem najímal do svého týmu na odbornější pozice i ve financích, obchodě, tak měli aspoň bakaláře nebo magisterské vzdělání, prostě protože to svědčí o tom, o jedné hrozně důležité vlastnosti, touha po vzdělávání. Touha po vzdělávání, neustále se učit, je kritická, naprosto zásadní. Jsou lidi, kteří nedodělali vysokou školu a mají tadyhle tu touhu po vzdělání, pak je to fajn. Ale já si myslím, že to, že dokončíte vysokou školu, tak je jakousi známkou toho, že jste aspoň elementárně projevili touhu po vzdělání, a bez touhy po vzdělání můžete na úspěšný startup zapomenout. Protože tak, jako chcete sbírat zkušenosti, i ty negativní, tak vy se z nich chcete poučit. Vy se z těch zkušeností nepoučíte, pokud nemáte touhu po vzdělání, pokud nemáte touhu se z nich poučit. Vy musíte chtít se učit nové věci. Pořád něco nového. Je úplně jedno, z jakého oboru, co vás zajímá, ale chtít se učit. Pro mě je naprosto nepochopitelné, že když jsem koupil programátorům nějaké knížky, tak se našli, jako měli volně v knihovničce ke čtení knížky, tak se našli lidi, kteří ani nepřišli k té knihovně a ani si neprolistovali knížku o novém programovacím jazyce nebo nových technikách, ani se neobtěžovali se na to podívat. Ani se nepodívali, co jsou moderní trendy nějaké. Já po nikom nechci, aby vždycky uměl a rozuměl nejnovějším trendům. Chraň příroda. Jo? Když se podívám do C++, tak poslední programátor, který se snažil prosadit používání poslední verze standardu jazyka C++ v produkčním kódu, dostal po prstech hodně rychle, protože udržovat to pro naprostou většinu zbylé programátorské populace bylo nad jejich síly a schopnosti. A hlavně to nebylo produktivní, protože by se to museli všichni naučit a nepřinášelo to žádný význam. Ale ten člověk, který to uměl, který prostě měl tadyhle tu touhu, tak zase byl schopen dalším vysvětlit, co se v té oblasti děje, zjistit, proč tohle funguje, proč tohle nefunguje, a snažil se táhnout zase další. A tohle to musí platit v kterékoliv oblasti, kterou děláte. Mít touhu po vzdělání, chtít se učit. Když jste programátor a chcete se učit marketing, fajn, proč ne? Já mám IT vzdělání, začal jsem jako programátor, doktorát mám z objektově orientovaných databází, z transakcí, skončil jsem jako programátor ve firmě, která dělala security, ale přitom jsem tam dělal posléze CEO, teďka dělám člena představenstva, poradce v představenstvech, čili manažerský pozice, obchodní, v podstatě business pozice. To je poměrně velký přesun. A člověk musí pořád chtít se něco učit. Může být, že se chce učit v tom svém oboru a chce být technicky úplně na špičce. A je to úplně perfektní, díky tomu jsou Einsteinové, díky tomu jsou prostě lidi, kteří přinášejí úplně nový, úžasný objevy. A nebo se učí mezioborově, přesouvá se někam jinam. Měl jsem v týmu programátora, který byl světově uznávaný expert na kernel Windows NT. Uznávali ho i kernel programátoři z Microsoftu, znali ho pod jeho nickem, jako jeho přezdívkou. A ten kluk původně vystudoval organickou chemii. Vystudoval organickou chemii, pak si z ní udělal doktorát, pořád dobrý.
A pak zjistil, že možná by ho bavilo programování. A tak si ještě udělal programování a prostě stal se největším expertem na kernel drivery ve Windows NT v té době. Proč ne? V Assetu, u konkurence naší, tam měli člověka, který vystudoval, byl patolog, měl vystudovaný lékařství, měl vystudovaný práva a rozuměl programování. No. Jako mezioborový, proč ne? A nebo jeden obor, jak chcete. Ale ta touha po vzdělání je kritická. Tak to je jenom taková malá vsuvka, protože si myslím, že je to naprosto klíčový a spousta lidí to podceňuje. No a konečně startup, že jo, tak bohatý podnikatel, zbohatnete určitě. Pokud budete chtít se učit, tak těmi zkušenostmi minimálně o ty zkušenosti budete bohatší určitě. To je na tom to úplně nejlepší. Je to naprosto skvělá jízda. Úspěšný startup. Je to úžasný. Vyčerpá vás to totálně, nabije vás to totálně, je to tobogán nahoru dolů, perfektní. Jsou to skvělý zážitky. Zbohatnete aspoň o ty zkušenosti, o spoustu zkušeností s lidma v týmu, co vaši nejbližší, co vaši kamarádi, jak se na to budou tvářit. Když zbohatnete i finančně, tak se taky dozvíte, jak se na to budou tvářit vaši kamarádi, vaši nejbližší. To je taky cenná zkušenost. Když zase prostě nebudete mít najednou peníze, tak zjistíte, jestli ti vaši kamarádi, kteří předtím říkali, já jsem tvůj nejlepší kamarád, když jste ty peníze měli, tak jestli potom taky bude nejlepší kamarád. Spousta zkušeností, ale hlavně v tom biznisu, úžasné zkušenosti, co všechno se naučíte. Čili je to skvělá věc. A tohle už jsem říkal, to je jenom shrnutí. Hodně práce a hodně zábavy, to je asi to nejdůležitější, co můžete čekat, když budete dělat startupy. Budete pořád překvapeni, protože věci se mění před očima úplně neočekávaně. Co vypadá naprosto jasně nalajnovaný a že to bude bez problémů, tak tam ty problémy budou. Co naopak vypadá, že bude hrozně komplikovaný, tak najednou půjde krásně, hladce, jako po másle, nebo vás někdy překvapí, že se budete chtít řídit přesně tímhle pravidlem a ono to nakonec přece jenom půjde jednoduše, i když to vypadalo jednoduše. Překvapení, samá překvapení, ale jedna věc, která... Jedna věc, která s těmi překvapeními souvisí na cestě vpřed, tak, že se dozvíte hrozně moc i o sobě. Dozvíte se, co vlastně vás baví. Tak jak jsem říkal, ti moji známí nebo kamarádi, kteří jeden vystudoval chemii nebo jiný vystudoval medicínu a skončili u úplně jiného oboru, vy můžete zjistit, že vás třeba baví něco úplně jiného, než co jste na začátku studovali. Nebo že vás baví přesně tadyhle toto, nebo že prostě je úplně perfektní dělat na takovýmhle produktu nebo ten produkt nabízet zákazníkům. Že je hrozně vzrušující, když si ten váš produkt uživatelé instalují, když to používají. To je ten úplně úžasný pocit, když to vidíte, že máte milion uživatelů. A vím, že se to nestává tolika lidem, že by měli úspěšný projekt, který má miliony nebo desítky milionů uživatelů, ale i když ten produkt používá 10, 50 tisíc, 20 tisíc uživatelů, to je úžasný, protože to znamená, že pomáháte někomu a dozvíte se úžasné věci o tom, jak to třeba ti lidi používají. A překvapí vás i to, že tam jsou úplně jiné aspekty, něco, co jste vůbec nečekali. Jakým způsobem se dá používat to, co jste si předtím mysleli, že je naprosto zřejmý a jasný. A obrovské uspokojení. Je to fajn. Když to funguje, tak jsou zákazníci samozřejmě, no, to je jako důležitý. A pochopitelně, když budete úspěšní ve startupu, tak pokud o vás projeví někdo zájem, budou chtít koupit tu firmu vaši, nebo do ní budou chtít investovat, budete mít příležitosti, v dnešní době nezanedbatelné, budete mít práci, to znamená, budete mít příležitost se dál rozvíjet a dělat
něco zajímavého, nového v prostředí, na které byste předtím třeba ani nepomysleli. No, podívejte se na kluky z Cognitive Security, kteří začali tadyhle v Praze prostě dělat, rozvíjet nějakou technologii, vyvíjeli zajímavý produkt, prodávali ho zatím většinou v Evropě, měli zákazníka velkého, teda ve Spojených státech, taky Department of Defense, a najednou je koupilo Cisco a díky tomu tadyhle v Praze vzniká vývojová laboratoř Cisco na téma bezpečnosti síťové. Oni dělají pro renovovanou firmu a na špičkových technologiích, ve špičkovém týmu mají přístup k tomu nejlepšímu, co můžete v síťové infrastruktuře a bezpečnosti vidět. A ještě k tomu mají dobrý pocit z toho, že dotáhli firmu prakticky z ničeho na úspěch, který se hned tak nevídá. Jo, čili i to uspokojení tam je obrovský, protože to je osobní úspěch. Něco jsem dokázal. Mám tady lidi, který jsem zaměstnal. X let jsem se o ně staral, měl jsem velkou zodpovědnost, třásl jsem se, aby měl na výplaty. To je obrovská zodpovědnost. A teď najednou nejenom, že prostě jsem já uspěl, ale i ti lidi, mohl jsem jim nabídnout takovejhle růst, takovouhle příležitost. I tohle to je obrovský uspokojení. Takže to je všechno. to je úplně ve stručnosti všechno. Je to naprosto skvělý, byl jsem moc rychlý. No. Je to úplně úžasná zkušenost být při tom. A ve Géčku jsem byl od podstatně ranějších dob, tam jsem se na tom přímo podílel, v Cognitive jsem jenom, tak říkajíc, přicvrndával, tam jsem v podstatě jenom se připojil, až když už hoši byli na tom velice dobře a měli úplně jasno a snažil jsem se jim trošičku pomáhat a radit zkušenostmi, ale opravdu jenom minoritně, tam je to naprosto a jen zásluha těch kluků, kteří to udělali, teď myslím, jak těch zakladatelů, tak teda jsem řekl špatně, těch kluků a holek, protože tam jsou samozřejmě i dámy, takže celého týmu, který to dotáhl až k takovémuhle úspěchu. Takže to jsou, myslím, naprosto skvělý úspěchy v podstatě z poslední doby. AVGčko šlo na burzu loni, Cognitive teďka letos po roce. Já věřím, že takových úspěchů bude ještě víc a bylo by skvělý, kdyby některý z nich byl váš. Díky. Já bych si dovolil ještě říct pár slov o tom, jak to bylo, protože trošku to pozadí Cognitive Security znám taky, a tak bych řekl pár slov a pak bych teda otevřel diskusi, to znamená požádal bych vás o dotazy na Karla. Já teda jsem na škole na ČVUT a tam vznikla firma Cognitive Security na katedře kybernetiky, tak jsem tam krátce, jsem tam trošku déle než 2 roky a v té době už ta firma existovala, já na tom nemám žádný podíl, jenom znám ty lidi, kteří tam byli klíčový, a to byl profesor Pěchouček a jeho kolega Rehák, který na katedře kybernetiky dělal doktorantské studium a ve své doktorantské práci, kde se zabýval teorií agentních systémů, kde agenti jsou takový malý programy a teď si mezi sebou všelijak povídají a konverzujou, tak na tomto základě vymysleli systém, který v datovém centru sleduje anomálie v provozu, protože ta anomálie to může být právě atak, nebo může to být něco, co je nebezpečné, nebo co tam tedy dávají nějaký haxy, nebo způsobují ty anomálie v tom provozu haxy, takže se do toho centra chtějí probourat. A celý ten tým těch lidí bylo pochopitelně mnohem víc, tak ti na tom pracovali, ale ten základní impuls dali, myslím si, že to byli tito 2 lidé, protože vlastně ten první produkt vzniknul na základě disertační práce kolegy Reháka, tedy v doktorantském studiu, a ta firma potom ta práva, autorská práva, protože vy, když děláte doktorantskou práci, tak je to takzvaná školní práce, to znamená, vy jste autoři, ale práva vykonává škola, to znamená, vy, škola říká, ano, je to vaše, všecko vy vlastníte, nicméně nemůžete to jednoduše prodat,
je to veřejná práce, takže pokud je to třeba program, tak ten program nikdo nemůže vzít a skopírovat ho tak, jak je. Může si samozřejmě tu práci přečíst, protože je volně dostupná, a naprogramovat si to sám, a pak je to všecko legální. A nebo pokud chcete něco z toho, co v té disertační práci je, koupit, tak jednak musíte mít svolení toho autora a pak musíte zaplatit něco škole. V vysokoškolském zákonu je to definováno tak, že zaplatíte něco, co pokryje náklady školy na vytvoření té práce. V tomto případě to nebyly žádné třeskuté peníze, ale to je další takové pozitivum toho cognitive security, že vlastně té škole zaplatili a navíc ještě škole odvádějí určitá procenta z toho, co prodají, takže škola vlastně vydělává na jejich úspěchu, a to je ten ideál. No, to je skvělý, protože pojďte se, Sergej s Larrym, ty udělali Google a udělali to na patentu, který má Stanford. Oni tam studovali doktorandský studium, jak jsem slyšel, tak jenom leželi u bazénu, pak teda přišli na to, jak se počítá ta eigenvalue centrality measure, a už věděli, že to bude fungovat, tak se na to vykašlali, na to doktorské studium, ale udělali ze Stanfordem patent, a teď já nevím, kolik je to milionů, nebo nepamatuju si ta čísla, ale jsou to obrovské peníze pro tu univerzitu. A jaksi mým cílem, a určitě budu mluvit částečně i za Karla, je, aby na školách, ať je to ČVUT, nebo VUT v Brně, nebo je to Plzeň, nebo je to kdokoliv, protože to jsou všechno školy, kam tady odsaď chceme streamovat, tak aby vznikaly přesně ty samé repliky, jaksi ne tu samou technologii, ale jaksi tu logistiku té věci, tak aby vznikaly tady, protože to si myslím, že to je to nejúžasnější, vymyslet něco nového, co ještě nikde nebylo, a pak ještě najít někoho, kdo to navíc koupí, a v tomto případě to koupila firma asi nejlepší, nebo založili internetové technologie, jestli dneska jsou nejlepší, já nevím, že jo, ale ty routery a všechno tohle, to jde od Ciska, že to, co si budeme povídat. Takže prostě ta nejlepší firma v oboru je koupila, a to si myslím, že to je úžasný úspěch. Prostě všecko, co o tom můžu říct, tak je jenom úžasně pozitivní, a byl bych rád, kdyby někdo z vás, ať už třeba na základě bakalářské práce, nebo na základě magisterské, anebo na základě disertace, něco takového vymyslel. Samozřejmě ne vždycky se to povede, nebo ne vždycky přijdete s nápadem, který má obchodní potenciál. Že jo? Oni, když začínali s agentníma technologiema, tak taky netušili, jestli to bude mít nějaký potenciál. Protože že jo, když Fourier vymyslel Fourierovu transformaci, tak teprve 200 let potom se zjistilo, k čemu je to dobrý. Takže jak si ten svět se pohybuje v nějakých kvantech, nebo nemůžete to úplně všecko předem ovlivnit, nicméně, jak tady říkal Karel, ta snaha o tom dozvědět se co nejvíc o tom problému, který studuju, a může to být tak, že ten patolog zkoumá ten programovací jazyk, ale nakonec prostě ta metoda toho vědeckého zkoumání, to je to, co učí ta škola, že jo? A nebo co by měla učit v řadě v řadě případů to je tak, že se něco nabiflujete, uděláte zkoušku, pak spláchnete a jdete na další. Ale to není ono, jo, protože v té praxi, víte to, kdo jste něco, všichni jste tady už takový aktivní, nebo není tady nikdo z těch splachovačů, ale víte to, že když máte naprogramovat něco a ještě to má někde fungovat, takže to není jenom tak. Jo, je to, i když umíte prostě všecko v té Javě a nebo v něčem jiným, tak stejně tam do toho musíte nějakou duši vložit, že jo? A když prostě truhlář dělá stůl, tak ten, kdo do toho stolu vloží tu duši, tak ten stůl dobře funguje, a ten, kdo ji tam nevloží, tak prostě dělá stoly, který se jenom tak jako třeba i prodají, ale není to ono. A abyste dospěli k tomu úspěchu, co měl cognitive security, tak do toho prostě musíte vložit tu duši, už jsem to říkal, je to tak, no. Tak už to nechám, takže já bych vás teď poprosil,
na dotazy ke Karlovi, ať už teda na cognitive security, nebo na to, co tady povídal, je to první naše přednáška, bude pak následovat networking, takže pak můžete i přímo, ale pojďte, projevte nějakou iniciativu, ať víme, jestli to zanechalo nějaký stopy. Tak, kdo má první dotaz? Mám někoho vyvolat? Jo, tam se hlásí, tak já přiběhnu s mikrofonem, jo. Takže já bych měl dotaz ohledně těch startupů, o kterých jste mluvil. Mm-hmm. Celkem nedávno jsem četl článek, že ty startupy vlastně vyzařují takovou raketový růst a ti lidé na to nejsou připraveni. Takže spousta startupů vlastně končí kvůli tady tomu. Tak jestli byste neměl nějakou radu nebo nějaký pohled na to, jak se tady tomu vyvarovat? Záleží na tom, funguje to, jo. Záleží na tom, co myslíte tím raketový růst a potom, že na to lidi nejsou připraveni. Obecně firma, když roste, řekl bych, z velikosti 5 na 25, tam je první hranice, a potom, když má 5 lidí versus 25 lidí, tam je první taková velká hranice, nebo kolem 20, potom, když překročí nějakých 75 a pak si myslím nad 150. To jsou takový zlomový body, kdy je hrozně těžký pro ten tým celý se přizpůsobit novému prostředí, novému chování a úplně novému fungování, nastavit nové procesy. Protože zatímco při 5-10 lidech ještě všichni vědí všechno, diskutuje se, když si vaříte kafe, nebo když se potkáte v šatně, nebo jo, prostě si čistíte boty, nebo já nevím, cokoliv můžete dělat ve společných prostorách, nebo jdete do hospody, tak v 10 ještě pořád jdete na oběd, třeba úplně všichni, sedíte kolem jednoho stolu, všichni vědí všechno. A teď najednou ve chvíli, kdy ta firma vyroste do velikosti kolem 20 lidí, tak jednak pro ten management je hrozně těžký, že musí se naučit delegovat a prostě není v silách toho managementu, aby dělal všechno, aby rozhodoval o všem, a to je těžký. To můžu říct z vlastní zkušenosti, naučit se delegovat, důvěřovat těm lidem pod vama, že fakt to udělají dobře, proto jste si je vybral do týmu. Ale stejně tak je to těžký pro ty lidi v týmu, že najednou nevědí o všem, co se děje. Nevědí, najednou si tamhle Karel troufl jako ředitel rozhodnout o něčem, aniž by to tadyhle Jaruška jako mzdová účetní věděla. Jak je to možný? No je to možný, prostě to tak bude, nedá se nic dělat. Na tohle je nutné začít lidi připravovat. Prostě jak ta firma roste, tak tyhle ty dvě věci je nutné vysvětlovat, mluvit o tom a ty lidi na to připravovat a zároveň poslouchat zpětnou vazbu a sledovat, kdy dochází k problémům, protože je hrozně jednoduchý ten moment propásnout a neuvědomit si to. Když jste v čele nebo ve vedení v jakékoliv vyšší pozici v takovéhle firmě, třeba i v 50členné firmě, tak vám připadá, že přece všichni vědí všechno, všechno jede perfektně, když je ta firma úspěšná, jo? Když jako raketově roste, tak fajn, není problém s penězma perfektní, není problém zhánět zákazníky výborně, není problém se splněním termínů, no to je vždycky, pokud se programuje, tak to nikdy nebude včas, ale dobře, jakž takž. A takže všechno vypadá jako, že je krásný, že je v ažuru a najednou si neuvědomíte, že tamhle ten jsou celý roztrpčení, protože najednou už nevědí o tom, že se plánovalo toto, že se plánovalo tamhleto. Najednou někomu řeknete, udělej to a to, a už si s ním nepovídáte o tom, tak jak jste si povídal dřív, proč to má udělat, jak to, a jestli by to neměl udělat, a jestli má náladu to udělat zrovna teďka. Ne, vy mu řeknete, udělej to teď a teď, protože máte spoustu jiné práce, může se ho to dotknout. Je to hodně náročný a je to o těch, o
těch, jak se to říká česky, znalost těch měkkých dovednostech, nebo soft skills, prostě ty dovednosti, zejména komunikační, ale nejenom komunikační, prostě interpersonální vztahy nějakým způsobem zvládat. Je to docela náročný pro manažery, aby tohle toto zvládli, si myslím, musí na sobě pracovat. Není mnoho lidí, kteří to zvládají tak nějak přirozeně, určitě takový jsou, ale já jich zas tak moc neznám teda a tohle to je asi to nejtěžší. Čili pracovat na tom, uvědomit si, že to přijde, že to nastane, že prostě není vyhnutí a připravovat na to lidi a sám být připraven na to, že chci tu zpětnou vazbu nějakým způsobem získávat a že čas od času se musím zastavit, že všichni nevidí ten svět tak, jak ho vidím já, i když mě připadá úplně logicky, že to přece musí vidět každej. Ale on to každej nevidí, takže se zastavit, vrátit se o dva kroky a udělat třeba prostě sejít se s těmahle lidma, udělat nějakou party, kde si všichni všechno vyříkají. To si myslím, že je hrozně důležitý. Snažit se zůstat v kontaktu s těma lidma a naučit se delegovat, to jsou dvě věci asi nejdůležitější. Jak v případě, že je firma hodně úspěšná a raketově roste, ta malá, tak jak se vyhnout problémům? Tak já děkuju. Je to komunikační problém. Komunikační problém ve škole známe, že jo? Studenti s učitelama nemluvějí. Základní problém. Tak další dotaz. Jo, díky. Zajímalo by mě akorát, v jakou chvíli vy jste se jako dostal do AVGčka. Mm-hmm. Jaká byla velikost toho týmu třeba, který jste měl pod sebou? To je první věc, a ještě na to bude navazovat jedna otázka. Jo, já jsem takhle, já znám kluky, uznal jsem kluky z Grisoftu ještě v době, kdy Grisoft nedělal antivirus. V roce 90-91 jsem pro Honzu Glitzbacha napsal nějaký program první, ale nedělal jsem pro Grisoft, to prostě byla jenom taková drobnost, ale ukecali mě, abych k ním přišel vést vývoj v roce 2003. A to mělo, já myslím, že jsem měl číslo asi 26, osobní číslo, myslím 26 nebo 28, teď si nejsem jistý, a měl jsem v týmu, jako ve vývoji bylo 7 lidí, myslím. A s tím teda souvisí druhá otázka, vlastně jak se uvádí u těch startupů, teda, že opravdu tím člověk musí žít, že prostě dává do toho všechno, dělá 16 hodin denně. Mně to přijde taky třeba přirozený tady tohle, ale třeba v jakou chvíli se to u vás, jestli se to vůbec teda někdy přehouplo do té fáze, kdy jste nedělal těch 16 hodin denně, nebo jestli jste pořád vlastně byl tady v tom takhle aktivní, anebo když už jste třeba na nějaký pozici. Já pod sebou ne 5, ale 50 nebo 500 lidí, tak jestli se to přehouplo nějaký pozice, jako kdy už jste vlastně nemusel jako dělat těch 16 hodin denně. Ne, to bylo ještě horší teda, upřímně řečeno. Přestal jsem dělat, nebo teď už nedělám 16 hodin denně. Jo? To, hlavně moje žena by to teďka ráda slyšela, to se jí líbí, ale tak to je. Já jsem vlastně začal s tím, že povedu vývoj, kdy to bylo hektické, ale jakž takž to šlo. Pak Ben Snow Capital koupil od Honzy Gritzbacha celou firmu, Grisoft, a bylo hektické a ještě to pořád šlo. Pak přišli Enterprise Investors a Intel Capital a koupili od Ben Snowku část firmy, 65% tehdy. To bylo v roce 2005 na podzim. Ještě šlo. V roce 2006 v únoru se rozloučili s tehdejším CEO, s Radovanem Mosilem, který teďka mimochodem šéfuje brněnskému Red Hatu a vybudoval největší vývojový centrum Red Hatu na celém světě. Vybudoval v Brně, Radovan. Úžasná práce. Od něho jsem se naučil hrozně moc. Tak s ním se rozloučili, požádali mě, abych na 3 měsíce dělal, že mě pověří řízením. A to bylo hodně drsný, protože to bylo přes rok nakonec, místo 3 měsíců a dělal jsem CEO a CTO a byl jsem v Americe a byl jsem v Evropě a jako to nebylo jenom 16 hodin, to bylo víc. A to jsem si uvědomil, že jsem předtím někdy četl vtip, nějaký a nevím, bankéř nebo někdo takový říkal, že když je člověk jako úspěšný takhle někde v nějaké vysoké funkci, takže má zlatou kartu od banky,
zlatou kartu od aerolinek a žlutou kartu od manželky. Tak jo, jako ten osobní život tím samozřejmě hrozně trpí. No. Pak přišel nový CEO, takže já jsem si říkal, to bude super, já budu dělat zase jenom CTO, to bude fajn, ale nějak se to nezlepšilo, protože ta firma prostě pořád rostla úplně úžasně a famózně. Takže vlastně až když jsem někdy kolem roku 2010-2011 se rozhodl, že už toho bylo opravdu moc a že jsem za těch 7 let šíleně utahanej a prostě potřebuji si odpočnout, tak teprve potom jsem začal nějak couvat, ale znamenalo to v podstatě vycouvat potom z těchto pozic postupně nějakým způsobem, ale to se prostě nedá dělat jinak. No. Díky. Hmm. A nemyslíte si, že teď zažíváme další dotcom bubble, když do startupu se prostě investují o miliony dolarů, aniž by ty startupy něco nového přinášely? A tímto zpomalujeme ten opravdový vývoj něco jako úplně nového, třeba, nevím, že něco letí do kosmu a tak, tak se investují víc peněz, investuje se do nějakých solomo servisu, kde prostě si zjistím, co můžu sníst k večeři, ale se investují peníze do kosmu a tak. Jo. Přiznám se, že když jsem viděl valuaci Facebooku, tak jsem si říkal, to je prostě dotcom, kdy to vybuchne. Jako to je, taky to potom šlo poměrně hodně dolů, teď je myslím Facebook kolem 30, že? Nebo tak nějak. Prostě kde jsou zákazníci, kde, tak tam jsou zákazníci. Já si nemyslím, že se do startupu obecně, globálně investuje tak strašně moc. Oni jsou samozřejmě v médiích jsou zajímavé story ty, kde se objevilo strašně moc peněz do něčeho, co je překvapivé nebo co je prostě nějakým způsobem sexy, atraktivní. Novináři chtějí psát o atraktivních věcech, protože zase novináři jsou placení za to, že mají čtenáře, oni musí přitáhnout čtenáře, protože pak dostanou peníze z reklamy, takže musí generovat příběhy, které jsou zajímavé. Jo? To je úplně to stejné. Prostě někde je zákazník, který za to platí. Reklama. Takže novináři píšou o tom, co je atraktivní, takže napíšou o tom, že tamhle někde v Silicon Valley nějaký startup dostal obrovskou valuaci. Je to velké překvapení? Ano. Když si spočítáte, nebo když se podíváte, kolik startupů vzniklo v Silicon Valley za tu stejnou dobu, srovnáte to s tím, kolik startupů vzniklo tady v Evropě za tu stejnou dobu, srovnáte ty valuace. Ta valuace v Silicon Valley je přemrštěná, ta výjimečná, tam prostě dostáváte premium jenom za to, že jste v Silicon Valley, to jako nesporně, ale na každý takhle úspěšný startup, který dostal prostě miliony dolarů, tak jsou stovky, spíš tisíce startupů, který neuspěli, a jejich zakladatelé jsou spokojení a jsou šťastní, protože to je nová zkušenost a jdou do toho znovu a ještě jeden a ještě a ono to jednou vyjde. Takže já si myslím, že to není tak zlý a pak se podívejte, že existuje i spousta právě investic do zajímavých technologií. Pokud ta technologie slibuje, že zatím budou nějaký peníze. Jo, prostě vždycky je to o tom očekávání peněz. Prostě svět funguje od těch dob, co Feničané vymysleli peníze, říká se, nemusíte mi za moji práci děkovat. Jo, a tohle to prostě platí univerzálně, lidi ty peníze používají, chtějí, takže investoři to dělají částečně pro zábavu, ale hlavně pro peníze. Protože zejména venture kapitálové fondy, to nejsou peníze těch VC fundů, těch partnerů a tak. To jsou peníze někoho jiného, je tam svěřili, aby ten VC fond to investoval a vrátil ty peníze, ještě je znásobil. A o tohle se snaží, čili musí zatím být nějaký peníze. Jestli to odhadnou dobře nebo neodhadnou, to je jiná věc. Já si myslím, že ta hrozba opravdu jako dotcom bubliny, kdy to bylo úplně přemrštěné, takže tak velká není, jako byla v tom roce 2003, že tam jakési poučení je, byť jo, jako při pohledu na některé valuace, tak se taky divím, ale zase nejsem expert, tak proč ne? Nevím, co tam zatím všechno je.
Já jestli k tomu můžu jenom k tomu přežití těch firem, tak jsou ve světě takové zvláštní anomálie, protože Silicon Valley je to míň jak 10%, 10% firem, který přežijou 5 let, ale ve Švýcarsku, prosím vás, na ETH nebo v inkubátorech, které jsou v Cirichu, je to víc jak 92%. Což je jaksi anomálie Švýcarsko versus Amerika. A druhou poznámku k těm investicím bych udělal. Trošku se ten svět s příchodem toho internetu pokřivil, protože hodně těch VCs investuje takzvaný rychlý peníze, protože takové věci, jako je třeba Facebook nebo celá řada jiných firm, tak oni zainvestují a peníze strašně rychle otočej. Zatímco třeba, já nevím, řekněme, že je startup, který by chtěl vymyslet lék na rakovinu nebo něco v jiných těch, já nevím, genetický inženýrství a tak dále, tak to jsou věci, které potřebují obrovské investice na začátek, strašně dlouho to trvá a pak se na tom třeba vydělá i příslušně hodně, ale je to velmi jaksi obtížné a ten risk je mnohonásobně větší, než jít tady prostě do Instagramu nebo, já nevím, znáte to sami ty příklady těch firm, které se prodávají za stovky milionů a je to blbost. Tak to nějak chtěl říct. Já bych asi neřekl, no, jako nemůže to být blbost, protože když za to ti lidi platí, jo, tak je tam zákazník. Já teď jsem četl hrozně hezký, myslím, že to říkal zrovna dneska na Jitsu mají StarCube, to je nějaký inkubátorský program, a myslím Honza Všijanský tam dneska říkal, kdo má kromě maminky a manželky vždycky pravdu? Váš zákazník. A to je důležitý, jo? Když za to někdo platí, tak má pravdu. Já jsem myslel, teď existuje ta aplikace, nevím, jestli to znáte, Draw Something, ty byly na trhu 2 měsíce nebo 3 měsíce a koupila je Zynga no, tak, za 600 milionů. A to je takový, tak komentuj. No tak to, to byla panická reakce ze strany Zynga, které padají akcie, nevěděli co a jak a udělali spoustu chybných tahů předtím a uviděli nějakou aplikaci, která má spoustu uživatelů, tak najednou ale podcenili, že prostě tohle to funguje trochu jiným způsobem. Tam jako ten efekt tam nebyla, hrozně rychle to vyčpělo. Jo? Na rozdíl od těch her, které Zingu vytáhli na začátku, kde člověk něco dlouho budoval, jo? Že tam byla ta aspoň nějaká motivace zůstat u té hry trochu díl. Jo? Ta retention, to zůstání u produktu, u toho Draw Something bylo samozřejmě hrozně krátký. Jo? Ten lifetime tam byl strašlivě krátký. Tak, další dotaz. Že by nebyly dotazy? Tak poslední teda, poslední příležitost. Tak tady pan kolega. Mě by zajímalo, jak to bylo s financováním, ať už Cognitive Security nebo AVGčka, jestli tam bylo nějaký první kolo nebo nějaký seed kapitál a podobně. Cognitive Security nevím, nakolik mohu komentovat, protože tam jsou některé informace, pokud vím, neveřejné. Samozřejmě ví se, Credo Ventures investovalo do Cognitive Security před rokem a půl, necelými 2 lety. Takže Credo Ventures tam bylo minoritní akcionář. Ale nevím teďka, jestli mohu se podělit, to opravdu nevím, o konkrétní čísla. Pokud jde o AVGčko nebo o Grisoft, tak tam nebyly vůbec žádné investice, absolutně. To všechno rostlo genericky. V podstatě Honza Gritzbach dostal peníze za tu firmu. Ben Snow Capital tam nepřinesl ani dolar. To byla čistě jenom zaplacení za jeho, za tu firmu. Firma si to všechno vydělávala dál. Stejně tak Intel, když přišel s Enterprise Investors, čistě jenom kupovali podíl ve firmě. Tam nebyli investoři. Oni nebyli investoři v tom klasickém slova smyslu, že by přinášeli peníze. Oni prostě kupovali podíly. Tak, děkuju. Jo, odpovídá to na tu otázku, nebo jako... Tak máme ještě tamhle dotaz, tak... Jaký je rozdíl mezi tím, když přijde investor, tak ten investuje za nějaký podíl, nebo když někdo kupuje podíl?
Investor, teď jste to ano, no, jako, investor, investor znamená, že vloží peníze do firmy. Jo, to znamená, když já jako investor, když investuju do, když vy budete zakládat startup, přijdete za mnou jako investorem, tak to znamená, že já budu investovat do vaší firmy. Já tam dám za podíl 20%, dám tam 100 tisíc na nějaký účel, aby ta firma rostla. Jo, to znamená, v podstatě máte několik způsobů, jak najít peníze pro svoje podnikání. Můžete si půjčit od banky, banka vám nepůjčí většinou, ale můžete si půjčit od banky, můžete si půjčit od známých, přátel, no tak nějak, a nebo můžete hledat peníze někde jinde. IPO je ten extrémní příklad veřejný obchodování, to znamená, když jste obchodovaný na burze, tak to je v podstatě to, že berete peníze od investorů veřejných, libovolných, ta firma je veřejně obchodovaná, ale kromě toho je, že přijde investor a dává peníze do té firmy, aby ta firma dál rostla a předpokládá, že se mu ty peníze zhodnotí. To znamená, když teďka investuje 100 000 dolarů za 10% firmy, tak očekává, že, a teď podle stádia té firmy, očekává, že se mu zdvojnásobí, strojnásobí, zdesetinásobí za rok, za pět let, podle toho, prostě jaká má očekávání, v jaké etapě ta firma je. Čím je ta firma v ranějším stádiu, tím je to riskantnější, ta investice, protože není jasný, že to vyjde, takže ten investor očekává mnohem větší návratnost, potenciální. Je to mnohem rizikovější, jo? Čili očekává, že za tři roky dostane desetinásobek, v ideálním případě. Takových moc není, ale to je tak, jako jsou ty hezké sny. No? Jo, já bych se ještě zeptal. Když máte pod sebou tým programátorů, jak se motivují pro to, aby tam byli 16 hodin denně? Jo, takže dělají se práci, která je baví. Musí vidět, že je to úplně úžasný to, co dělají. Já jsem nabíral programátory vždycky do svého týmu na to, že dělají úžasnou věc, která je baví a kde ucítí, že jsou něčím platní. Jako nedokážete si představit ten krásný pocit, když, co se mně třeba stalo, když přijedu do, teďka už nemám trička Grisoftu, ale když jsem jezdil do Spojených států, tričko Grisoft a ve Starbucksu mě prostě ten obsluhující říká, jo, Grisoft, to znám, to jako, to je, jsem říkal, jo, to já dělám. Jo, jo, já to mám instalovaný u sebe, to je super. Nebo když jsem na imigračním, prostě úředník, ten imigrační úředník se mě ptá, what kind of business, jo, proč sem přijíždíte a tak, říkám, jedu na konferenci a what type of company, a jsem říkal AVG, Antivirus Security Company. Říkal, AVG, I know that, I have that on my system. Next, please. Jo, jako to, co jsou úžasné pocity, nebo když vidíte, že váš systém používají a aktualizují lidi z Antarktidy. Jo, když máte IP adresy a aktualizaci z Antarktidy. To je to, co opravdu přináší uspokojení. Tak. A samozřejmě teda musíte jim nabídnout taky patřičné podmínky, teď nemyslím jenom finanční, ale spíš, aby se jim tam líbilo. Jo. Jo. To jsem se snažil udělat v AVGčku v Brně, byli někde i v médiích, když jsme tam udělali nový kanceláře, jak to tam vypadalo, snažil jsem se udělat ty kanceláře tak, aby se tam dobře dělalo. No. Tak, máme ještě nějaký dotaz? Takže, jestliže nejsou dotazy, tak já bych ti, Karle, moc poděkoval. Já děkuji. Skvělý, že jsi si udělal čas a že jsi přijel. Díky. Tak, chtěl bych poděkovat i vám všem, kteří jste se dostavili. Chtěl bych vás upozornit, že příští přednáška bude příští týden, ale ne v úterý, ale ve čtvrtek a bude to v 18.30 zase tady a pak už se budeme pravidelně setkávat ve čtvrtek. Tohle byla jediná anomálie, která tady vznikla. A teď bych chtěl ještě poděkovat na závěr, nebo chtěl bych vás upozornit na to, že všechno jsme tady nahrávali a bude to současně na
YouTube kanálu, na který bude teda link z eClub stránky, díky tady Lukášovi, který všecko vyzkoušel a připravil, tak aby jsme to měli v pokud možno co největší kvalitě, pokud tam budou nějaké drobné nedostatky, tak nás omluvte, časem to všecko uděláme tak, aby to bylo pokud možno co nejlepší, je to prostě vývoj, z těch chyb se budeme učit. No a teď bych vás vyzval k tomu, abyste snědli, co je tamhle vzadu a mezi sebou se nějak pobavili a začali přemýšlet o tom, jaké uděláte týmy. Myslete na to, že v každém týmu musí být aspoň jeden student, protože zase to budeme financovat prostřednictvím nadace a ten student, který by tam byl, tak ten dostane vlastně stipendium. Čili jediná podmínka je mít tam studenta z nějaké české univerzity a tak nějak další věci jsou na tom internetu, ale to už jsou všecko detaily. Takže děkuju a těším se, že ve čtvrtek přijdete i s vašimi kamarády. Prosím vás, posílejte tweety a dávejte to na svoje blogy, dávejte to na YouTube a jdeme do toho, určitě se něco naučíte. Tak děkuju.